Čau lidi, mám tady další video. Původně jsem to neplánoval, že to budu natáčet, ale nakonec jsem si řekl, že to natočím, protože vlastně absolutně jsem ještě nedělal žádný video, kde jsem ukazoval jakýkoliv svůj ovladač. A chtěl bych vlastně říct, že jako PC hráč, co nemá konzoli, tak mám vlastně hodně rád ovladače, což si myslím, že je prostě taková výjimka. Spousta PC hráčů ovladače moc nemá rádo. A jsou hodně jakoby, jak to říct, mají proti tomu prostě předsudky, proti ovladačům, co si myslím, že je škoda. Takže jakoby PC hráči jsou prostě hodně ujetí na tu klávesnici. Já mám taky rád klávesnici, ale hraju hlavně videohry už spoustu let. Hele, už to bude více jak 15 let, co hraju videohry. Dalo by se říct, od školy hraju videohry. A rozhodně musím říct, že ovladač je fakt hodně dobrý zařízení. Nemám nic proti konzolím, ale chtěl bych vlastně říct, že konzole, a kdo říká, co chce, tak je to prostě pořád jenom krabice. Konzole je prostě vlastně jenom krabice, kterou prostě koupíte a nemůžete tam skoro vůbec nic vyměnit, skoro nic spravit. Je to prostě uzavřený, nejde to skoro prostě opravit. Snad tuším v těch nových konzolích, teďka můžete hlavně pevný disk vyměnit a to je asi tak všechno, co tam můžete udělat. Možná ještě větrák tam můžete vyměnit a to bude všechno. Což je vlastně důvod, proč jakoby PC hráči dost často nemají rádi konzole. Protože konzole je prostě pro spoustu lidí, hlavně když se zajímají o hardware nebo mají rádi elektroniku, tak pro spoustu lidí je prostě konzole jenom taková malá černá krabička, nebo bílá krabička, nebo má prostě úplně jiný barvy. Je to pro ně prostě jenom krabička. Což je takový důvod, proč jakoby hráči moc nemají rádi konzole. Ti, co hrajou na počítači. Z toho důvodu vlastně spousta hráčů si myslím, že nemá rádo ani ovladače. A myslím si, že je to hodně škoda. Ovladače jsou fakt hodně super věc. Z toho důvodu, že vlastně nemusíte být pořád u toho stolu. Můžete si sednout klidně na postel, můžete si to připojit k televizi. Můžete prostě se opřít do židle, můžete u toho ležet, můžete dělat, co chcete. Což vlastně s klávesnicí normálně udělat nemůžete. A hlavně tam jsou vibrace a ty vibrace u spoustu her jsou fakt hodně dobře jako dobře udělané. Vibrace vlastně, když udělám nějaký příklad třeba, tak když si vezmete hru Tomb Raider nebo Horizon Zero Dawn, což vlastně původně vyšlo na PlayStation a později to vyšlo i na počítač, tak to je vlastně hra, kde ty vibrace jsou fakt hodně dobře udělané. Tam třeba, když natahujete luk, tak ono vám to vibruje. A vlastně čím déle ten luk držíte, tak tím víc se vám to zesiluje ty vibrace a dává vám to jakoby signál, že ta vaše postava už neudrží ten luk déle natažený, takže ho musíte pustit. Má to jakoby spoustu různých funkcí, co ty vibrace vám můžou dát za signály v té videohře. To byl vlastně takový můj úvod, proč vlastně mám hodně rád ovladače. A proč vlastně rád hraju s ovladačem. Spoustu věcí prostě na té klávesnici, díky tomu, že tam nemáte ty vibrace a že to na to není tak dobře udělaný, tak tam prostě mít nebudete. Ovladače fakt hodně doporučím. Lidi, koupil jsem si nový ovladač, vlastně jsem to neplánoval, já totiž jsem teďka měl už dva staré ovladače, asi 2 roky starý jsem měl dvě různé verze ovladačů Xboxových, a vlastně dostal jsem slevu na CZCčku. Dostal jsem 500 slevu a tak jsem si řekl, hele, já si asi koupím nový ovladač. Mně se hrozně líbí tady ta edice. Mně se hrozně líbí edice. Je to vlastně z Forza Horizon 5. Limitovaná edice ovladače. Limitovaná edice vlastně znamená, že oni budou vyrábět určitou dobu. Oni ty ovladače v té limitované edice nevyrábějou, tuším, že určitý počet, ale vyrábějou je určitou dobu. To znamená, že třeba půl roku nebo rok se budou vyrábět a pak už nepůjdou koupit. Zatímco spousta jiných ovladačů, jako třeba bílej a černý, ty se vyrábějou prostě spoustu let. Tohle je prostě limitovaná edice. Buď prostě mají nějaký počet, že třeba jich udělají pár stovek tisíc, pak ukončí výrobu, anebo že je budou vyrábět určitý počet měsíců a pak už je přestanou vyrábět. Takže když si koupíte takhle limitovanou edici, tak si myslím, že to má trošku větší cenu než ten obyčejný ovladač. Zvlášť když třeba počkáte, já nevím, rok, půl roku a ten ovladač už pak nepůjde dál koupit. Takže ovladač teďka stojí přesně asi 700 korun.
Já jsem měl 500 slevu, takže ho mám za nějaké 1200 korun jsem ho koupil. Tak jdeme ho rozbalit. Je to taková ale krásná krabička. Jdeme to otevřít. Jinak vlastně ty, co budou kupovat limitovanou edici, dost často se stává, že oni vám tam dají nějaký obsah přímo do té hry. Tady vlastně je přímo nějaký obsah do té Forza Horizon. Budete vlastně uvnitř mít nějaký kód, tady je to napsaný. Že tam máte nějaký kód s obsahem přímo do hry. Do té Forzy. Horší je, že já Forzu nemám koupenou, ani moc neplánuju Forzu kupovat, mně se prostě líbily jenom ty barvičky. Takže já vlastně ten obsah asi nevyužiju. Pokud někdo máte rádi Forzu, máte to koupený, tak mi lidi dejte vědět a já vám třeba hodím vám tam ten kód, nebo prostě když si o něj někdo řekne, tak vám ten kód s tím obsahem dám. Ale vůbec nevím, co tam je. Možná to bude nějaký skin, jenom prostě v nějaký barevný edici nebo něco. Nebo dostanete nějaký auto s takovými barvama, vůbec netuším. Tak jdem to otevřít. Čum to na to? Jak je pěkný. Ježíš, ten vypadá hezky. Ten vypadá dobře. Já ho vytáhnu. Zavřeme krabici, čum to na to? Jak má ty páčky barevný. Jedna červená, druhá páčka modrá. A všimněte si, že je vlastně průhledný. On tady má průhlednou jednu část a dokonce tam uvnitř má něco červeného, což normálně v těch ovladačích není. Teda alespoň myslím. Ono je to jakoby speciálně udělaný, průhledný, tady ta jedna strana, kvůli ty Forza Horizon, že vy vlastně, když hrajete tu hru a děláte drifty, nebo dostanete se s tím autem vlastně do smyku, tak ono vám to dělá vibrace, třeba na jedné straně nebo na druhé straně ovladače. A vy vlastně tím, jak to máte průhledný, tak můžete vidět přímo, jak se točí ten motorek. Takže jakoby máte to v takové edici, že vidíte, jak se vám točí motor toho auta. Přímo v té Forza Horizon. Je to takhle speciálně upravený a průhledný, abyste vlastně viděli ten motorek, jak se přímo otáčí při těch vibracích. Vypadá to dobře. Jinak tohle je vlastně poslední verze Xboxového ovladače. Původně Xbox One S-ko, nebo Xbox One, co vyšel asi před několika lety, tak vlastně měl podobný ovladač, ale nebylo tam tady to prostřední tlačítko. Tady úplně v tom posledním verzi ovladače, což je pro Xbox Series X, nebo pro ten poslední, co teďka vyšel v roce, na konci 2021 to myslím vyšlo. Nebo v roce 2021 vyšel ten poslední Xbox, jestli se nepletu. Tak vlastně vyšla úplně nová verze ovladače. A on má malinko jiný rozměry. Na pár místech má ubraný nějaký milimetry, takže je trošku menší do ruky. A má tady vlastně jedno tlačítko navíc. Tady tohle tlačítko původně na tím původním ovladači nebylo. Popravdě teď ani nevím, čemu to tlačítko je, ale máte prostě jedno tlačítko navíc. Na ty nový verzi toho ovladače. A vy vlastně, jak to máte ještě průhledný, tak byste měli vidět ty barvičky. Měli byste vidět i nějaký efekty. Nebo tady, jak tady tohle svítí, tak ono se vám to bude osvětlovat ještě do toho okolí. Vidíte i trošku ty součástky přesto. Trošku ty součástky tam jdou vidět. Já bohužel nemám tak dobrou kameru, abych to lidi takhle zaostřil dobře. To fakt nejde vidět vůbec. Myslím, že na té mojí kameře to moc neuvidíte. Ale vypadá to dobře. Já jsem zvědavý, jak se to bude tady otáčet. A všimněte si ty druhé strany, tady tohle vlastně. Tady tohle je takový kožený nebo gumový. A tohle má jakoby simulovan volant, jak kdybyste drželi volant v autě. To je prostě takový pogumování. Některé auta mají vlastně jakoby na volantu takovouhle gumu. Takže vy vlastně, když to pak držíte v ruce, tak vám to neklouže z té ruky, díky té gumě a máte pocit, jak kdybyste drželi volant. Což jakoby je prostě jenom součástí ty limitované edice. Klasický ovladáč tady tohle tam vůbec nemá, plastový. Je tady nějaký logo Forza Horizon, háčko. Má to normálně slot na sluchátka, sloty na kabel a tady ze předu popravdě nevím, co se dává. Myslím, že tady je slot na kabel a z druhé strany vůbec nevím, k čemu ten slot je, protože to má dva sloty. Já jsem to lidi nikdy nepoužíval, ty kabely. Já to vlastně používám bezdrátově přímo na počítači.
Hraju s kým, dalo by se říct všechno v poslední době, kde prostě nemusím střílet a hodně detailně zaměřovat. Vyloženě FPSka bych s kým třeba nehrál, ale cokoliv jiného je úplně pecka hrát s ovladačem. Jak musím říct, že se krásně drží v ruce normálně. Mně přijde fakt menší. Mně přijde ten ovladač menší než ten můj starý původní. Já vám teďka ten starý vlastně neukážu, protože já jsem ty staré ovladače prodal. Já jsem hodil na Facebook inzerát, že prodávám starý ovladače, protože když jsem vlastně koupil tenhle, tak jsem si říkal, že nebudu mít doma přece 4 nebo 3 ovladače. Tak jsem vlastně ty staré ovladače prodal a koupil jsem novej. A byl jsem překvapený, jak rychle o to byl zájem. Hele, já jsem to dal na Facebook, že prodávám ovladače a v druhý den jsem měl asi 20 spamů na Facebooku. 20 lidí to ode mě chtělo koupit a hnedka asi za 3 dny, za 2 dny jsem to měl prodaný. Lidi, on se hrozně dobře drží v ruce. Mně přijde, že je fakt menší. Tady tenhle rozměr mi přijde, že je trošku nějaký jiný. Má to jiný tvar, nebo je to nějaký menší. Když to držím v ruce, tak je to mnohem příjemnější než ten starý původní. Přijde mi to mnohem menší. Přijde mi to menší, ty jo. Tak já tady mám stojánek, koukejte, já jsem si koupil vlastně na AliExpressu takovýhle stojánek. Zkusíme to na něj položit, jestli to sedí. To vypadá dobře. Kdybyste chtěli stojánek na Xbox ovladač, tak si ho můžete koupit normálně na AliExpressu nebo na eBay. Ono to stojí pár korun. Jestli ho nedokážete najít, já vám ho klidně najdu a pošlu vám odkaz. On stojí, já nevím, kolik stál. Hele, 100 korun, možná 120 korun to stálo. Takovýhle stojánek. Mají tam různé barvy, můžete si sehnat v různých barvách stojánky. Ten vypadá dobře. A lidi, ještě jsem chtěl ukázat jednu věc. Chtěl jsem vlastně doporučit baterie. Já hodně používám tužkové baterie Enelop. A hodně doporučím si je koupit. Jsou to vlastně jedny z nejdražších nabíjecích baterií, ale můžu potvrdit, že jsou fakt hodně dobrý. A fakt hodně dlouho vydrží. Hlavně jakoby tady tyhle baterie, oni mají nějaký patent. Ono je to vlastně od Panasonic. Oni mají nějaký patent, že oni se nevybíjí. Vlastně klasický nabíjecí baterie trpí vlastně samovybíjením. To znamená, že vy když třeba to dáte do ovladače a třeba měsíc nehrajete, tak za měsíc to máte ty baterie z půlky vybitý. A ten Enelop, oni mají patent na ty baterie prostě. Oni to mají nějak patentovaný, oni tam něco dávají do těch baterií, že ono se to nevybíjí a zároveň jsou to nabíjecí baterie. Takže vy vlastně lidi, i když ty baterie nabijete a budete je mít rok někde položený, tak za rok ta baterie klesne asi o 10%. Klasickou baterii nabíjecí byste vlastně měli, dalo by se říct, do měsíce nebo do 2 měsíců úplně vybitý. Takže doporučím hodně, pokud nehrajete přímo každý den a víte, že nechcete, aby se vám to samo vybíjelo, i když to nepoužíváte, tak si zkuste koupit aspoň jeden pár ligy, aspoň jeden pár si kupte tady tyhle baterie, Enelop. A kupte si k tomu normálně nabíječku. A vlastně tyhle baterie, dvě baterie, stojí snad asi 300 korun. Oni jsou fakt drahý. Ale musíte si spočítat, o kolik vás to vyjde levnějc, než kdybyste kupovali prostě každou chvilku nové tužkovky. Oni sice tužkovky, kolik stojí teďka dvě baterie? Hele, to stojí tak 20 korun. Takhle baterie, nenabíjecí. Takže teoreticky vy byste koupili třeba 10 takhle párů za 250 korun a vyhodíte je. Ale když si koupíte za 250 tady tyhle dvoje, tak je můžete třeba 100krát nabít nebo 200krát nabít. Ono se vám to fakt vyplatí potom z dlouhodobého hlediska. Myslím si, že je škoda, že spousta lidí pořád nepoužívá nabíjecí baterie. Tak já chtěl jsem vám ukázat ještě jednu věc. Já tady mám vlastně takové vložky na ty páčky. Kdybyste nevěděli, tady tyhle páčky, když je máte třeba už 2 roky nebo 3 roky ten ovladač, tak vlastně ty páčky, oni se postupně ogírají. Oni jsou takový gumový, ale když to fakt hrajete třeba každý den, nebo když jste hodně velcí hráči,
tak ty páčky se tady začnou postupně ošoupávat. A hlavně jsou špinavý, oni se zašpiní. Tady ten vzoreček na kypáčka, ono je to takový vroubkovaný. Ono se to zašpiní a dostane se tam bordel a už to nejde vyčistit. A hlavně se vám to strašně ošoupe a ty prsty vlastně vám pak potom začnou klouzat po té páčce, protože ty vroubky se vám prostě ošoupou za ty dlouhé desítky hodin nebo stovky hodin hraní, co na tom budete hrát. Tak jsem vám lidi chtěl doporučit, kupte si takovýhle vložky. Jsou to vlastně takové malé vložky, které si nasadíte přímo takhle na tu páčku. Můžete si sehnat různě kustomizovatelné vložky, vy si můžete vybrat i barvičky, různé symboly, ono to má tady taky, takové výstupky, aby vám to prostě neklouzalo v rukou. Takhle vlastně to vypadá, když si to koupíte nový, a když pak hrajete třeba už hele 2 roky, tak to vypadá takhle. Že ono se vám ošoupe taky. Ono se vám taky ošoupe ten výkysk na tom. On je na tom vykisknutý nějaký obrázek. A když budete hrát třeba 2-3 roky, tak ono se vám to ošoupe a budete to mít takhle. Tady mám třeba modrej. Ono se vám to ošoupe. Tady byl taky obrázek a už tam nejde skoro vidět. Ono to asi nezaostří. Já jsem vám to chtěl zaostřit. Tam je něco napsané. To asi nezaostřím. A ten modrý je třeba dobrý, že já si ho můžu dát tady modrý, hele. A tady si dám rovnou na ten ovladač červený. A budu tam mít dobře doladěný. A tady tyhle malé vložky na ty páčky. Hele, když koupíte 2, takhle koupíte pár, tak oni stojí nějaké 20 korun na eBay nebo na AliExpressu. Takže kupte si třeba pár párů, protože on je problém s tím rozměrem. Musíte brát v potaz, že je to vlastně z Číny, takže každá ta čepička bude jakoby mít několik milimetrů míň nebo víc. Oni nikdy nebudou sedět úplně přesně. On je to z Číny. Takže lidi hrozně doporučím koupit si třeba, já nevím, 5 párů. Hele, jeden pár máte za 20, tak si koupíte třeba, já nevím, 1, 2, 3, 4, 5 párů a pak si je různě nakombinujete a ty, které vám tam budou nejvíc sedět, tak ty si tam necháte. A ten zbytek prostě si necháte třeba jako náhradní. Protože někdy se vám prostě stane, že když koupíte jenom jeden pár, tak oni můžou být o pár milimetrů větší nebo menší. Takže buď vám to nepůjde nasadit, anebo vám to tam bude hrozně lítat, že vy to budete mít nasazený a ono vám to tam bude prostě lítat. A to taky není úplně ideální. Takže kupte si jich víc a normálně potom ty, které vám budou nejvíc seget, ty si prostě necháte. Ale já bych vám mohl ukázat, já jim mám koupených ještě víc těch vložek. Akorát já nevím, kam jsem je dál. Já je mám schovaný. Hele, můžete si sehnat třeba strašně moc různých vzorků. Můžete si sehnat aj takový, který vlastně tam nebudou mít žádný potisk, takže se vám to nebude ošoupávat. Že prostě budou jenom jednobarevný. Nebo jsem třeba viděl takový čepičky, že třeba tam máte třeba kočičí tlapku, nebo já nevím, hvězdičku, nebo kolečko, nebo čtvereček. Různý symboly tam můžete mít na tom nakreslený. A pak to vlastně nasadíte na to a máte tam třeba hvězdičku na té páčce nebo kolečko nebo co chcete. Můžete tam mít úplně různý prostě symboly podle toho, co si objednáte. Teď ten ovládač vypadá peckovně. Já tam zkusím dát ještě baterie a uvidíme, jestli se mi podaří natočit, jak se vlastně otáčí ten motorek. Vypadá fakt dobře. Líbí se mi hodně ty barvy. A že jsou ty páčky prostě barevný. Jedna červená, hele. A jak jsou na střídačku, ne? Jedna červená, modrá páčka. Červená páčka, modrá páčka. Jak je to na střídačku? Vypadá pěkně, hele. Jsem spokojený. Je to fakt pěkný ovladač. Vypadá hezky. Jinak vlastně lidi,
25. února vychází na počítač Elden Ring, což je vlastně soulsovka a na to se hodně těším. Budu to nejspíš kupovat i za plnou cenu. Teďka za to vlastně chcou nějaké 60 euro. Je to jako docela drahý, ale těším se na to. Těším se na to. Budu hrát Elden Ring na úplně novým ovladači. Mám hodně rád Dark Souls sérii a hodně se těším na jejich novou hru. Takže doporučím baterie, Enelope, doporučím koupit si vložky. Lidi, já vám ještě ukážu, jak ty vložky vypadají, když jsou tam nasazeny. Já je tam zkusím nasadit, jo? Tak lidi, teďka můžete vidět, jak to mám vlastně nasazený. Popravdě tady tohle, jak už to mám ošoupaný, tak už to nevypadá tak dobře. Takže asi tam dám úplně nějaké jiné. Hele, já se podívám, jestli najdu ty svoje staré, co mám někde zabalený v sáčku a zkusíme to vyměnit. Já teďka je fakt lidi nebudu hledat. Prostě to tam takhle nasadíte, normálně jak prostě, já nevím, nějakou čepičku. Nasadíte to prostě na tu páku. A nenechte se zmást tím, že třeba, jak to tam máte nasazený, že to prostě není úplně jako těsný, jo. Ono, jak to budete mačkat, budete hrát třeba 10 hodin, budete to mačkat takhle, tu páčku, tak ono se to tam ještě usadí, ten plast. Ono je to takový gumový. Ono se to ještě usadí. Třeba nechte si to nasazený několik hodin a normálně hrajte. A ono se to ještě, ono si to na to sedne, na tu páčku. Ono si to tam ještě sedne. Lidi, já se zkusím podívat, jestli najdu ty další vložky. Třeba se mi to podaří najít. Lidi, tak bohužel, snažil jsem se najít tady ty vložky na ty páčky, ale já to mám někde hozený, prostě v nějaký krabici. Já to mám hrozně zahrabaný někde. Já bych to teďka hledal tak 2 hodiny, takže to fakt hledat nebudu. Je dost možné, že se teďka půjdu podívat ještě na eBay nebo na AliExpress a zkusím se nějaký objednat. Tak já vám to hodím do odkazu, nebo vám to zkusím hodit ještě do videa. Já zkusím vlastně udělat nějaký screen v obrazovky nebo něco, abyste vlastně viděli, jaký další tady ty vložky na ty páčky se dají sehnat. A tímhle bych chtěl vlastně vyzvat všechny, co hrajou na počítači a nemají moc rádi konzole, aby prostě jste nebyli zbytečně na to tak zaujatí a zkusili si nějaký ovladač. Je hrozně moc her, které se hrajou fakt dobře, který se, troufám si říct, hrajou mnohem líp na ovladači než na klávesnici. Jako věřte mi, že hrát třeba, já nevím, nějaký prostě simulátor, hrát prostě, já nevím, jezdit autem, je mnohem přirozenější s tou páčkou, což si myslím, že je mnohem blíž nějakému skutečnému volantu, točit takhle s tou páčkou, než mačkat prostě tlačítka na klávesnici. To je prostě mnohem blíž. A je to úplně jiný zážitek, když prostě třeba, já nevím, narazíte autem a ono vám to tak zavibruje v ruce. A ono to jako vyloženě nevibruje, jak, já nevím, prostě vibrátor. To má různý jakoby úrovně a stupně těch vibrací a na různých místech. A to může vibrovat na jedné straně, na druhé straně, nebo třeba i úplně někde jinde. Oni ty vibrace vlastně v tom posledním ovladači trošku upravili. A je to mnohem víc citlivější ty vibrace, než na tom starém ovladači. Takže já sám teďka vůbec nevím, jak přesně to bude vibrovat. Lidi, fakt se nenechte se jakoby, nebuďte prostě jakoby zaujatí na ty konzole, pokud je nemáte rádi. Já si myslím, že ovladače, gamepady, jsou fakt jedna hodně hustá věc, která vznikla jenom díky konzolím. Zajímalo by mě, jestli by vlastně existovaly ovladače, kdyby nebyly konzole. Je to fakt super. Ovladače je hrozně super zařízení. Můžete si to pěkně vystavit, hodíte si to někam na poličku nebo na stolek. Hele, jenom přijdete z práce, vezmu ovladač a jdu hrát. Vypadá fakt dobře. Čumte, jak se to dobře drží. V jedné ruce.
Vypadá to dobře, lidi, vypadá to dobře. Lidi, zkusím vám tam hodit ještě nějaký video. Lidi, jsem ještě tady. Můžete vidět, jak mám vlastně ovladač spárovaný. Koukejte. Dokonce jsem si všiml, že vlastně tady na té verzi toho ovladače je tady ten křížový ovladač, nebo jak se tomu říká, křížový prostě to křížové tlačítko, mi přijde, že nějaký vystoupnutý. Koukejte, ono je to víc vystouplý než na tom starém ovladači z toho Xbox One. Myslím si, že je to o hodně lepší. Přijde mi to mnohem lepší do ruky. Mnohem lepší do ruky. Mnohem líp se to mačká. Já to prostě cítím, jak to víc vystupuje z toho ovladače. Je to fakt příjemnější. Já to zkusím ještě druhou rukou. Bohužel já musím v jedné ruce držet, já lidi musím držet kameru v jedné ruce, takže... Takže jak držím v ruce kameru, tak nemůžu držet ovladač. Hele, tak můžete vidět, že se to točí tady. Ten motorek. Vypadá to dobře, vypadá to dobře. Koukejte lidi, jak se točí ten motorek. Pecka, pecka. Vypadá to dobře. Vypadá to dobře, lidi. Lidi, vypadá to dobře, ovladač šlape, tak doufám, že se vám to trošku líbilo a že vás to třeba inspiruje k tomu, abyste si koupili ovladač. Strašně lidi fakt doporučím koupit si ovladač. Myslím si, že ovladače na spoustu her jsou fakt mnohem lepší než klávesnice. Je to mnohem pohodlnější a je to mnohem rychlejší. Je to prostě vyloženě jenom o tom, že si na to musíte zvyknout. Musíte si prostě zvyknout. Když si na to zvyknete, tak už nebudete chtít nic jiného. Snad se vám lidi video líbilo a kdybyste měli nějaké otázky na ten ovladač nebo se chtěli prostě na něco zeptat, tak mi normálně napište mi normálně do komentáře.
Lidi, tak zatím čau a mějte se hezky.